Tento graf popisuje jasný trend, že když je ženě kolem 23. roku jejího života, tak a je průměrná, průměrně hezká, tak je o ní zájem u mužů. Jo, zažívá velký zájem u mužů. Zatímco když je muži 23 let a je průměrný, tak je pro ženy téměř neviditelný. Ženy nezajímá a není o něj zájem. Což si hnedka vysvětlíme, proč tomu tak je. Muže si můžeme všimnout, že když jim je 23, tak o ně zájem není a ten jejich vrchol toho SMV, ten jejich maximální potenciál, mají až o mnoho, mnoho let později. Až prostě o 10 let, až třeba v nějakých 35 až 36 let jejich života. Proč Leonardo DiCaprio randí ženy, které jsou pouze mladší 25 let, to pochopíš díky tomuhle videu. Věřím, že dnešní video bude pro mnoho z vás to nejdůležitější video, které jste tady ten rok viděli. Opravdu nepřeháním, pokud jsi mladá žena nebo mladý muž, tak tady ty informace bys měl vědět, protože spousta lidí si uvědomí tady tu pravdu, kterou jim společnost neřekne, až když je pozdě. A díky tomu, samozřejmě pokud jsi třeba muž a procházíš těžkým rozchodem, jsi v depresi, tak díky tady tomu videu se už třeba nebudeš chtít vrátit ke své ex a dodá ti to naději. A pokud máš teďka vztah, tak díky tomuhle videu pochopíš určitý souvislosti a ten vztah vám díky tomu může vydržet. Jo, vyhneš se některým chybám. Pokud skutečně pochopíš tady ten graf, tak se všechno může změnit. Tvůj pohled na určitý vztahy. Zjistíš, že kolem roku 30. se všechno mění. Jak pro muže, tak pro ženy. A to si vysvětlíme v dnešním videu. Jak se říká, všichni chtějí pilku pravdy, ale ne každý je ochotný spolknout. A tím chci říct, že možná některé z vás tady ty informace naštvou. A nezlobte se na mě, když tady ty informace říkám. Jo? Já jen předávám informace. Stejně tak, jako když jdete třeba do obchodu nebo jdete si natankovat, tak nevyčítáte prodavačce, že je drahý benzín nebo že jsou drahý potraviny. Oni tam jen pracují. A stejně tak, já se snažím tady jenom pracovat a vytvářet videa, které pomůžou jak mužům, tak ženám. Jo? Spousta žen mě sleduje. A já chci i pro celou společnost to nejlepší, i v rámci toho, že věřím na karmu, takže se mi to vrátí, takže dělám to nesobecky ze sobeckého důvodu. A kdybych měl prostě dceru, kdybych měl syna, tak chci, aby tady ty informace měly, protože věřím, že díky tady těm informacím, kdyby je měli všichni od, tak nějak od puberty a věděli tady ty informace, tak svět je lepší místo, máme lepší vztahy, lepší společnost a nešlo by to takhle z kopce, jako to jde. Jo, takže opravdu. Pokud nechcete slyšet informace, které jsou třeba nepříjemné, tak poslouchejte nějaký jiný vztahový kouče a lidi, kteří vám budou říkat prostě to, co chcete slyšet. Jo? Já nejsem žádný vztahový kouč, žádný mistr svádění, jenom tady pracuju. A představte si, že hrajete nějakou hru, třeba šachy, a neznáte pravidla hry a divíte se, že prohráváte a ta hra vás začíná štvát a musíte ji hrát. Tak nějak my lidi přistupujeme v dnešní době ke vztahům, že prostě neznáme ty pravidla hry. A v dnešním videu vám vysvětlím takový zásadní pravidlo a najednou tenhle ten vzorec uvidíte všude a budete vědět, jak tu hru hrát a jak strategicky se rozhodovat, abyste dokázali třeba vyhrát. Protože, jak se říká, úspěch člověka je vedlejším produktem toho, jak daleko je schopný vidět do budoucnosti. Jo? A problém, který je, že většina mužů nechápe tady ty pravidla hry a díky tomu třeba si vezmou vlastně opustí tady tu realitu, předčasně tu hru ukončej, jo, protože nechápou ty pravidla hry a jsou naštvaný a jsou zahořklý vůči ženám. Stejně tak jako naopak, ženy časem postupně jsou starší, začnou být zahořklý vůči mužům, protože taky nechápali ty pravidla hry a udělali některé chyby, které se dotknem tady v tom videu. Takže výhoda těch mých informací, nemusíte mi věřit, a jenom stačí, když budete chtít je vidět, protože ty informace, které tam tady říkám, tak vy následně uvidíte všude. Jo, podíváte se na vztahy ve vašem životě, okolo vás a uvidíte ten vzorec všude. Jo, je to jako když máte nějaký ty různý obrázky a někdo řekne, vidíš tam tu ženu, nebo je to pohár a najednou jo, vidím pohár, nebo otáčí se doleva, otáčí se doprava. Aktivujete ve vašem mozku ten retikulární systém. Jo, jako když si někdo koupí nový auto, váš kamarád, tak to auto vidíte všude. Nebo když řeknu, zavřete oči, otevřete je a podívejte se a hledejte červenou barvu. Najednou vidíte všude po vašem pokoji červenou. Protože se na to zaměříte, najednou to pro vás bude důležitý. Takže když si to poslechnete, jo, a budete k tomu neutrální, tak to uvidíte všude. Tento graf, navržen Rollo Tomásím, popisuje SMV, což je Sexual Marketplace Value. V češtině jsem to přeložil jako hodnota na trhu zájmu u druhého pohlaví. Důležitý, co ženy často dělají, tak důležitý je neplést si tady tu hodnotu s hodnotou člověka. Jo, to je obrovsky důležitý.
abych to vysvětlil, můžeš být ta nejlepší žena na světě, prostě co se týče charakterem, chováním, srdcem, nejlepší žena na světě. Ale pokud je ti 50-60, tak druhé pohlaví už o tebe nemá takový zájem, jako když ti bylo 24 nebo 25. Prostě už je to jiný, už o tebe to druhý pohlaví nemá takový zájem. Nebo můžeš být nejúžasnější chlap, co se týče charaktere, jo? Ale prostě vy seš zkroucenej, nejseš moc atraktivní a seš za počítačem. Takže jako hodnotu pro společnost máš obrovskou, jo? Ale co se týče toho zájmu u druhého pohlaví, tak není žádná. Jo, takže důležitý si neplést tady ty dvě věci. A čím víc máš SMV, tady tu hodnotu, tak tím víc o tebe objektivně má druhý pohlaví zájem. Dále, ohledně SMV hodnoty, tak je to hodnota, která je objektivní i subjektivní. Pojďme si vysvětlit tu objektivní. Představte si nejkrásnější mladou holku v těch nejlepších letech, která prostě je krásná, atraktivní, prostě příjemná, tak objektivně bude pro prostě desítka, jo. Taková ta žena, o který každý chlap řekne, jo, ta je krásná, to jo, ta je příjemná, jak se chová, jo, prostě to je desítka, jo. Nebo si představte nejúspěšnějšího chlapa, nějakého úspěšného, který ještě krásně vypadá, má dobrý charakter, třeba ten, co hrál Zaklínače, Henry Cavill, jo, prostě každá holka řekne, to je gigačat, jo, prostě, takže to je ten chlap, o kterém každá žena řekne, že je atraktivní a ještě objektivně má nějaký úspěch třeba, takže má velký status, je to třeba herec. Dále musíme to trochu zjednodušovat, jo, když nebudeme věci zjednodušovat, tak se nemůžeme bavit de facto o ničem a vysvětlovat nic, jo, takže jako nezlepte se, že trošku zobecňuju, ale musíme to zobecňovat, aby jsme se o tom vůbec mohli bavit. 10 je tedy nejlepší číslo, obecně to nejlepší, co chceme mít, a to je ta nejkrásnější, ten nejlepší chlap, a dole jednička, to je to nejhorší, co můžeme být objektivně, jo? Takže třeba lidi pod 5, tak to je někdo, s kým byste prostě randit nechtěli, což je třeba chlap, kterýho většina ženských by řekla, tak s tím jako nechci nic mít, jo. I není to první volba pro žádnou. A subjektivní, to je to, že každý z nás máme trochu jiný preference, každá žena má trochu jiný preference a s tím, jak se vyvíjí v rámci třeba života, jo, jak i stárne, tak se mění ty věci, které jsou pro ní důležitý. Že něco jiného je holka, který je 20, a něco jiného je holka, který už je třeba 30. Tak každá z těch holek má trošku jiný preference i vzhledu a trochu jiný věci, které jsou pro ní důležitý. Takže pro někoho já můžu být prostě nějaký loser za počítačem, jo? Nejsem její typ, jsem moc hubenej nebo moc malej, jo? Nebo jí vadí, že mi tady už hnědne korunka, takže už bych si měl nechat opravit zuby, jo. Takže spousta žen prostě nemá ani opravený zub, tak prostě to je, jo, takže pro některé ženy můžu být prostě 5 a níž, a pro některé ženy naopak, kterým sedí můj charakter, jo, nevadím, že jezdím ve starý oktávce, tak přijde jim to, jo, to mě jedno, že prostě, že má starou oktávku. A některé ženy to jedno není, jo, takže objektivně pak každá žena tě hodnotí jinak, takže ty si můžeš sám objektivně zhodnotit, jak by tě většina žen třeba brala, nebo jak většina mužů tě bere, a pak subjektivně každá žena tě bere jinak. Jo, takže proto je dobrý se třeba soustředit ženy, na který mají o tebe přirozený zájem, i o muže. Jo, který tě vidějí jako, že seš lepší, než ve skutečnosti třeba tě jiný vidějí. Takže prostě měl bys jít za tou ženou, která tě vidí jako sedmičku. Jo, prostě chová se k tobě jako, že seš úžasný a takhle. Jo, nebo za tím chlapem. A ne jako někdo, kdo prostě, ježíš, zase mi píše, jo. Takže jednoduše, představ si všechny možný lidi, co ti napadnou z druhého pohlaví, který znáš, ať už z filmu, nebo i z tvýho okolí, a v hlavě si můžeš seřadit, tak kdo je pro tebe to nejlepší, co bys mohl prostě randit, nebo kdo je pro tebe prostě sedmička, kdo je pro tebe osmička, kam zařadíš tuhle tu holku, kam zařadíš tohle chlapa, tohle je 5, s tím už bych nikdy nerandila, jo, prostě ideálně si můžeš ty lidi rozstřídit, od nejlepšího po nejhorší, kdo spadá do jaký kategorie. Kdo je pro tebe top chlap, kdo je pro tebe top ženská, a kdo je prostě někdo, s kým by si randit ani nechtěl, jo? Tak takhle, to je tvoje subjektivní SMV. Takže co tento graf popisuje? Tento graf popisuje jasný trend, že když je ženě kolem 23. roku jejího života, tak a je průměrná, průměrně hezká, tak je o ní zájem u mužů. Jo, zažívá velký zájem u mužů. Zatímco, když je muži 23 let a je průměrný, tak je pro ženy téměř neviditelný. Ženy nezajímá a není o něj zájem. Což si hnedka vysvětlíme, proč tomu tak je. Tento graf popisuje maximální obecný potenciál SMV u obou pohlaví, jak se vyvíjí v rámci jejich života, tedy jejich věku.
To znamená, že obecně ženy, ten jejich vrchol toho SMV, ten jejich největší potenciál, je kolem 23. roku jejich života. A teďka to důležitý, je to potenciál, což jsem možná neúplně kompletně vysvětlil ve své druhé knize, jinak někteří lidi se furt ptají jako, proč by měli si kupovat knihu, když všechny informace zdám zdarma. Tady ty informace jsem psal před 2 rokama, takže kdo četl moji knihu, tak většinu tady těch informací, co říkám v tomto videu, už měl 2 roky zpátky, takže pokud ti tohle přijde užitečný, mohl si to vědět 2 roky zpátky už, jo? Takže nedávám všechny informace, co jsou v knihách, do videí. Je to potenciál, takže mnoho žen může teďka jako vyskočit třeba ze židle a být na mě naštvaný, co jsem říkal, nebuďte, já to jenom pracuju. Že oni přece jsou ve 30 letech mnohem lepší, než byli ve 23, jo? Že se o sebe třeba nestarali. A to je pravda, jo? Je důležité si uvědomit, že je to maximální potenciál. A že ten vrchol SMV se u každého člověka individuálně může v rámci života měnit. Jo? To znamená, že třeba holka, která se o sebe vůbec nestarala, měla třeba nadváhu, kašlala na životní styl, jo? Tak prostě ve 20 byla nic moc a najednou třeba ve 26 se o sebe začala starat, začala chodit do fitka, vylečila si traumata, najednou začala být příjemnější a najednou muži mají zájem, prostě najednou má úžasnou postavu, úžasný charakter, tak najednou ten jejich vrchol SMV v jejím životě ho dosáhla prostě později, to se může stát, jo. Ale kdyby se takhle stejně chovala předtím a byla takováhle ve 23 a 24 letech, tak by měla ten maximální možný potenciál. Byla by na tom ještě líp, ještě víc pozornosti, ještě víc by o ní byl zájem do vztahu. Jo, do vztahu, taky velmi důležitý si uvědomit, že to je do vztahu. Podle studií, tak muži všech různých věkových kategoriích shledávají ženy kolem 24. roku jejich života nejatraktivnější, jsou nejvíc žádané. A u muže si můžeme všimnout, že když jim je 23, tak o ně zájem není a ten jejich vrchol toho SMV, ten jejich maximální potenciál, mají až o mnoho let později. Až prostě o 10 let, až třeba v nějakých 35 až 36 let jejich života. Jo? A nebo u mužů, sice je tam ten potenciál, ale problém je, že většina mužů ten potenciál nevyužije, obzvláště v dnešní době, stanou se zahořklými a promarní od svých 20 do 30, nebo ještě díl do 35 let, ten jejich život, jo, jenom u počítače, nebo sklouznou k destruktivnímu životnímu stylu, k nějakým látkám a takhle, jo, a kašlu na sebe a ten potenciál nikdy nenaplní. Takže nikdy nezažiju to je, což zažije třeba 23-letá holka, že o ní je zájem, takže to nikdy nezažiju, protože nevyužijou toho nikdy, takže nevýhoda mužů je, že nikdy nemusí ten potenciál vlastně zažít, taky to je bez žádaný. A obrovská výhoda je, že máme de facto víc času a že když spackáme třeba ten začátek od svých 20 let a začneme makat po 30, tak ještě to můžeme tak nějak dohnat a ještě to můžeme dopracovat. Že prostě, jo, že nemusíme si ten život dát dokupit tak rychle jako ženy. A nějaký muž třeba, který je přirozeně hezký, jo, může to být pěkný chlap, jo, přirozeně má charisma, tak může mít ten svůj vrchol, prostě když mu bylo třeba kolem 20, jo, prostě měl to charisma, vypadal hezky, ale pak prostě se na to vykašlal, začal třeba nabírat ten negativní životní styl a najednou už jenom ten vzhled a charakter nestačí, jak stárne, jo, jak už prostě jsou ženy starší kolem něho, tak už jim to nestačí jenom ten vzhled. Prostě už chtějí, aby měl i práci, aby měl i prostě ten charakter, jo? Takže on nikdy třeba už nebude lepší. A ten jeho vrchol byl před 20 jeho roku života. Takže je důležité uvědomit si ten potenciál, že když ten chlap na sobě bude pracovat, tak může mít ten vrchol ve 35 letech. A jdeme si to rozebrat dál. A teď proč k tomu tak je ohledně tohohle grafu? To, co si musíme uvědomit, že to, co vyhledávají muži u žen a co ženy preferují u mužů, je zcela odlišná věc. Ženy obecně hledají partnera, který je nad nimi, ke kterému můžou vzlížet. Takže v ideálním případě, když k sobě bude téměř každá žena upřímná, tak bude chtít chlapa, který je fyzicky silnější, vyšší než ona, charismatičtější, chytřejší a v rámci socioekonomického statusu bude nad ní, jo, takže bude vydělávat minimálně stejně jako ona, ale ideálně vydělávat víc, ten ideální chlap podle jejich představ, jo, to je dobrý si uvědomit, když sobě každá žena bude upřímná,
tak byla by ráda, kdyby takovýhle chlap, prostě, který ho má, splňoval tady ty věci, že byl vyšší, fyzicky silnější. A když chápete tady ten graf, tak chápete, proč ženy randí muže, kteří jsou obecně starší než oni. Jo? Ne všechny samozřejmě, ale obecně ženy randí starší muže. Proč? Protože muži trvá, než si nějaký to SMV vybuduje, než se stane mužem, o kterýho je zájem. Čiže ženy se s tou hodnotou rodí, zatímco muž si tu hodnotu musí vybudovat a musí se tím mužem stát z toho chlapce. Jo? Proto, když je holce 18, většinou randí s 22-letým klukem, který má to SMB už výš, jo, za těch pár roků. Takže to je velmi důležitý. A což je vlastně i ten klíč k tomu šťastnému vztahu. Že žena chce mít chlapa, který má minimálně stejný SMB jako ona, ale ideálně větší. Jo? Žena, která cítí, že může si najít někoho lepšího, že je lepší než my, tak není ve vztahu spokojená, což je taková nepříjemná pravda, ale obecně to tak je. Jo, samozřejmě, když je žena starší, už se to pak jako mění ten pohled na to, ale obecně, kort pro mladší ženy, tak platí, že prostě měla by se cítit, aby byla ideálně šťastná a spokojená, že jsme to nejlepší, co může mít, to znamená, že to SMV máme vyšší než ona. Jo? A to je taky důvod obecně, proč spousta vztahů třeba jim to vydrží. Žena si najde chlapa, třeba jí 25, a najde si chlapa, který je dobrý, je na její úrovni, prostě ona v něm vidí potenciál a ten chlap maká, zlepšuje se ve všech oblastech života a jeho SMV se zvyšuje, protože ten jeho vrchol přijde až třeba ve 35. Takže ona vidí od těch 25 let do 35 let, za těch 10 let vidí, že ten chlap je neustále lepší a lepší, že to jeho SMV roste. Jo, zatímco ona ví, že už postupně jak stárne, tak už ta pozornost je menší od chlapu, takže ona cítí, že vlastně ten chlap je lepší a ona už obecně má méně pozornosti. Jo, takže díky tomu tak úplně v pohodě spolu pak můžou být, že ta žena je spokojená s tím, že jí chlap, že vložila ten potenciál do správního chlapa a že ten chlap krásně díky tomu prostě jí dělá radost a je lepší než ona. Cítí ho, může k němu zlížit. A když tady ten graf ještě pochopíte, s dalšíma informacemi, tak pochopíte, proč Leonardo DiCaprio randí právě ženy, které jsou mladší 25 let. Protože je to Leonardo, je prostě na vrcholu toho SMV, on si může vybírat, jo, a volí si ty ženy, které mají ten nejvyšší potenciál, to nejvyšší SMV, což je kolem toho 23. a 24. roku života. Jo, prostě Leonardo má právo, může. A většina z nás mužů nemůžeme si vybírat takhle. Jo, nejsme Leonardo DiCaprio. Jo, takže pokud chápete tady ten graf, tak chápete Leonarda. Nemusí se nám to líbit, nemusí nám to připadat správný ani pro společnost, jo? Ale jenom ho můžeme pochopit proč. Největší chybou mladších žen v dnešní době je to, i vlivem programování, že si projektují, že to, co je pro ně atraktivní u mužů, je atraktivní i pro muže u žen. Ale tak to vůbec není. Nás zajímají jiné věci. Takže že oni vidějí, aha, když má muž kariéru, tak mně se to líbí, když je chlap ti žádostivý, že prostě maká na sobě, má kariéru, vydělává peníze. Tak když se s tou ženou, která taky vydělává peníze, je silná, tak je to atraktivní, že jsem samostatná a muže nepotřebuju. No ne tak docela. Třeba spousta mužů chce se cítit potřebnej a dělá jim to radost ženě předávat své určité zdroje a chtějí ženu, která vlastně ho potřebuje v úzovkách, jo, v tom dobrým slova smyslu, že prostě chtějí se cítit potřebný. Takže žena, která říká, že ho nepotřebuje, je v té mužské energii, tak to je odpuzuje. Jo, takže vidíte ten paradox, což je nejčastější chyba. Ono jako není divu, že ty dnešní ženy jako vlastně budujou tu kariéru, že chtějí mít to vzdělání a takhle, protože jak jsem říkal, že my máme ten problém, že muži jsou slabí. A ta žena prostě se nechce spolehnout na chlapa, který je slabý. Po všech úrovních i charakterem. Takže ona, když do něj vloží ten svůj potenciál, jo, udělá si s ním děti, tak prostě on pak může odejít, protože dnešní muži fakt nemají žádný ani morální hodnoty, žádnou jako zodpovědnost a může se ani vykašlat. Jo. Takže jako já v tomhle tom žena nezáď vidím, že jim to mají v mnoha věcech jakoby těžký a těžší. Jo, to jako určitě. Takže vem si, že jsi žena, teďka máš vložit teda potenciál do chlapa, ale dneska je těžký najít chlapa, který prostě má nějaký ty hodnoty, můžeš mu věřit, můžeš mu teda svěřit ten svůj život a on se na to může vykašlat. Tak to je jasný, že ta žena si chce vybudovat kariéru, aby byla v bezpečí, když se na ní vykašle, že jo? Protože to je pak průser, když chlap opustí ženu a ona s ním má děti, tak co ona pak jako sama může, že jo? Teďka má třeba těžší najít si partnera, protože už to může být pro spoustu mužů jako těžký jít s ženou, která má děti, že jo?
A takže pro ně je to pak horší v tomhle tom, takže ženy to mají v tomhle tom těžký, takže já se nedivím, že oni jako v tomhle tom následují tu kariéru, protože jako nejsou muži, jako kteří by se postavili a kteří by mohli věřit, že jo. Muži dost často chtějí obecně ženu, která má 3 F, friendly, fit a feminine. To znamená, chtějí, aby byla přátelská, aby byla v dobré kondici a zdravá, aby si s ní mohli založit rodinu, obecně, a aby byla v ženské energii. Jo, takže to je pro muže velmi atraktivní. A pokud vás ženy zajímá víc, tak jsem pro vás natočil video, který by vám měl pomoct. Má to asi 45 minut. A je to hluboký, dopodrobná to, co si muži u žen přejou, ale bojí se to říct. Takže pokud vás zajímá víc, mrkněte na toto video. A jenom doporučuji si neprojektovat prostě to, co vás přitahuje, že to muže taky přitahuje, což je velká chyba. Takže tady ten graf ukazuje, že když na sobě muž bude pracovat a zlepšovat se, tak ve 35 letech svého života může zažívat ten vrchol a bude o něj větší zájem, než když mu bylo 23 a ještě se nevybudoval. Zatímco u žen je tomu naopak, že když je 23, tak bude zažívat ten velký zájem a když je 33, tak naopak postupně se ten zájem bude měnit. Místo toho, že chci s tebou mít vztah, tak chci tě jenom do ložnice a ta kvalita mužů se bude měnit, protože muži na její úrovni, kteří jsou stejně starý jako ona, tak budou už randit a chtít ty mladší ženy. A postupně s každým rokem si bude všímat, že se stává víc a víc neviditelná pro muže. Jako mladí muži jsou neviditelní pro ženy, tak ona postupně bude zažívat to, co zažívá většina mužů celý svůj život. A nikdy jakoby nezažije nic jiného, pokud se nevybudují. Jo, tak tohle začne zažívat. Důležitý upřesnění. Bude neviditelná pro ty muže, o který má ten velký zájem. Takže bude muset snížit postupně své standardy a nároky. Jo, takže už ví, že si některý chlapy nebude moc dovolit, že oni už přestávají mít zájem a postupně bude teda muset se spokojit s chlapem, o kterýho třeba by mu dřív nedal ani šanci a teďka postupně se bude muset s tím spokojit. Jo, samozřejmě jsou výjimky, které potvrzují pravidlo, i tak může najít skvělýho chlapa, ale jenom ten trend, že už to nebude ten její vysněný, ale bude se spokojit se s tím jako normálním dobrým chlapem. A pokud chápete tady ten graf, tak teďka pochopíte tu nejčastější chybu mladých mužů, která je, že udělají ze své ženy střet jejich vesmíru. Takže můžete mít chlapa, který mu je třeba 20 nebo 19, 18 nebo o trošku starší a má třeba holku, který je 18, jo, je třeba o 2 roky mladší než je on a ten chlap udělá z té ženy střet jejich vesmíru a věří, že spolu budou navždy. Jo. A neuvědomuje si ty následky toho, co tady to SMV má, takže bude se rozhodovat tak, že bude počítat s tím, že jim ten vztah vydrží. Takže třeba nebude následovat kariéru, kterou on chce, nebude na vysokou, na kterou on chce, nezaloží ten biznis, který chce, protože se snaží svý ženě zavděčit a věří, že budou prostě spolu navždy. Takže třeba odstěhuje se tam, kam chce ona, aby ona měla na svou vysokou, na kterou třeba půjde, aby to ona měla blíž. Jo, jenže co se stane, takže ta holka bude starší a dost často první scénář, že si třeba spolu udělají dítě v pohodě, to pak má taky nějaký věci, k kterým se dostane. A druhý scénář je ten, že ta holka se s ním rozejde. Jo, že najednou půjde do toho nového prostředí, půjde na tu vysokou a najednou bude dosahovat postupně toho vrcholu svého SMV a bude o ní největší zájem v jejím životě. Takže bude velmi těžký pro tu ženu, aby dokázala být s tím chlapem, který to jeho SMV ještě menší a neroste tolik, jako jí teďka vyrostlo. Takže to ženám nemůžeme dávat za zlý, že se s náma rozejdou tady v tu dobu. Je to prostě pravděpodobný, dá se to očekávat, je to předvídatelný a prostě nemůžou si pomoct. A kdyby jsme byli v jejich situaci, pravděpodobně jednáme stejně. Jo, takže můžeme se na ten život zlobit, ale takovýhle jsou pravidla hry. Jo, takže nemá smysl nadávat na tu hru, je dobrý pochopit ty pravidla, že tohle se prostě děje, že kolem toho roku dochází prostě k rozchodu s tím předešlým partnerem a žena zažívá třeba pár ty roky, takže zkouší různý muže, jo, takže ten chlap, který třeba obětoval takhle své poslání, najednou je bez té holky a hrozně se diví a je zničený úplně v depresi. Jo, takže pokud chápeš ten graf, tak nebuď v depresi po rozchodu a uvědom si, že když na sobě budeš pracovat, tak za 10 let, kde budeš ty a kde bude třeba ona, jo. A nejlepší pomsta je prostě, v úzovkách pomsta je úspěch a být šťastný a přát jí to nejlepší. Jo, to platí pro obě pohlaví. A je důležité si uvědomit, že v dnešní době, podívej se na tu realitu, prostě není moc lidí, téměř nikoho možná neznáš, který prostě se svojí holkou v dnešní době, jo, v době sociálních sítí, kdy je tohle jasně vidět, tak od 18 spolu jim to vydrželo třeba do 30.
jo, a jsou ještě spolu. Tak není moc takových lidí. Jo, buďme k sobě upřímní, není moc takových lidí, takže nepočítej prostě, že ta žena je tvoje navždy. Lež, kterou ženám tedy říkáme, užívej si, jsi mladá a to správně se než později. Prostě to počká, jo, jsi mladá, jo, počkej si prostě a kolem 30 si hledej toho chlapa. Jo, jenže neříkáme těm ženám, že kolem 24 let mají prostě ten největší vrchol a tedy největší šanci najít si toho nejlepšího možného chlapa pro život. Obecně je tam ten trend toho SMV. Jo, ale to neznamená, že teda ženy by měly být v celibátu, to nic takového neříkám, jo. Zase problém, že když ta žena nezažije žádný období experimentu, tak pak si to bude chtít kompenzovat, takže když, dejme tomu, si udělá s nějakým mužem teda dítě, velmi brzo, třeba ve 20 v dnešní době, no tak velmi často prostě se s ní stane ta matka samoživitelka a ten vztah jim nevyjde, jo. Takže pak třeba, nebo můžou spolu takhle žít prostě 5-10 let a pak najednou bude mít tu potřebu si ty pár ty roky vynahradit pozdějc, jo. Takže je to taky problém, takže nějaká zlatá střední cesta, já neříkám nikomu, co má dělat, ale když se na to dívám, kdybych byl žena, tak logicky samozřejmě nějaký dobrý experiment, jo, je dobrý si asi zažít ten jako v pubertě, nebo když jsme mladí, zažít si nějaký alkohol, aby jsme zjistili, že to nepotřebujeme, tak je dobrý zažít si nějaký experimenty s různýma mužema, aby jsme zjistili, že třeba taky nepotřebujeme jenom toho bad boye, nezodpovědního úplně, jo, ale zas nepřeháně to, jo, protože mužům záleží na naší minulosti obecně, když jsme žena, jo, takže najít v tom nějakou zlatou střední cestu a neprotahovat si ty pár ty roky prostě hrozně dlouho, aby ty pár ty roky, jo, netrvali celou dekádu. No věc, kterou každý z nás vnitřně víme. Tohle není nic, co by jako dřívější generace nevěděli. Jo, a každá žena to taky intuitivně ví, že prostě čím méně chlapů, tím líp pro muže. Jo. Proto první, co řekne, když chce nadávat nějaký jiný ženě, ty seš ale taková k, jo. Takže ženy tohle vědí prostě. A proto si snižují to, když se jich zeptáte na to, kolik měli partnerů nebo mužů, tak si snižují ten počet zážitků, různě si to obhajují, že tohle ještě nebyl ten, jo, že tohle se nepočítá, to bylo jenom na jednu noc. Jo, vlastně jako když jsi chlap, tak neočekáváš, že prostě 20-letá holka, asi že vám to vydrží, jo. Takže možná je logicky moudřejší prostě trošku si počkat, a když je tý holce prostě po tý 24, tak pravděpodobně to je vhodnější žena na založení tý rodiny a ten vztah, jo. Proto i vzhledem k tomu ta 24 asi ten věk, kdy už chlapi vědí, že ta žena už má nějaký rozum, že ženy dozrávají rozumově dřív, takže vyrostou dřív, takže už má nějaký rozum, už má nějaký ty zkušenosti a proto i ta 24 je prostě v tomhle tomu asi důležitá. Jo, že za tý minulosti za sebou nemá tolik v ideálním případě. Další důležitý problém, který by žena mohl pomoct, aby si uvědomili, je, že díky těm sociálním sítím přirozeně logicky každý člověk, který je zaplavován tím zájmem, tou pozorností od druhého pohlaví, tak prostě má o sobě větší povědomí a myslí si o sobě víc, takže ženy pak díky tomu, že jsou zahlcovány tou pozorností, tak si pak logicky myslí, že mají větší SMV než ve skutečnosti, v realitě. Jo, že si myslí, že jsou prostě žádanější než ve skutečnosti jsou a neuvědomují si ten rozdíl té pozornosti. Že ta pozornost se postupně taky začne měnit z toho, chci s tebou mít vztah, na chci tě do postele. Jo, a spousta žen tady ty dvě věci nerozlišuje. Ona si myslí, že když ten chlap jí chce do postele, takže má u něj šanci do vztahu. Ale bohužel to je nepříjemná ta mužská přirozenost, že chlap s tebou může jít do té postele, ale třeba tě nebude nikdy chtít do vztahu. Ví to od začátku třeba. Jo, bohužel to tak, tohle prostě je, to si ženy musí uvědomit a když si to uvědomíte, tak vám to hrozně pomůže. A v určitý moment se ve fázi života ženy, v každý ženě je to individuální, uvědomí, bude mít takovýto prozření a je to kolem 29. roku až 31. roku života obecně, je ta fáze, když si uvědomí, že už prostě to je jinačí, že už to není takový, jaký to bylo. Jo, že třeba ta mladší kolegyně v práce, ta nová holka, najednou má tu pozornost těch chlapů, co tam pracují. Jo, takže si uvědomí, že postupně už ty mladší holky jsou mnohem větší konkurence a že už jim přestává jako stačit. Jo, a tak najednou si uvědomí, že už taky je starší, že už by chtěla založit tu rodinu. A teď si uvědomuje, že pane bože, už jako nemám čas, z ničeho nic, to jakoby přijde to zjevení. A díky tomu pak začne třeba panikařit. Jo, a začne prostě na ty muže vyvíjet tlak, že chce hnedka do vztahu, že už nechce ztrácet žádným chlapem čas, že když ztrácela čas a byly 23, tak prostě jí to nevadilo, ale teďka už nechce s nikým ztrácet čas. Jo. A to je další problém, protože pak ty muži, který ona randí, tak oni vidí tady ženu, který je 23 a je v pohodě, nikam nespěchá, na nic netlačí, je v klidu. A pak ženu, která je třeba taky krásnější,
ale už je starší a ta spěchá, tlačí na něj, což taky odpuzuje. Jo? Takže to je velmi důležitý, abyste si tohleto třeba, pokud jste mladší ženy, uvědomili, že tahle ta fáze pravděpodobně logicky přijde. Jo? A takže na to pozor. A hlavně se v hlavě to přijde jako takový určitý mentální blok, nebo jak to říct. Jo, takže na to pozor a tady to se prostě stává. Takže mnoho mužů může zažít třeba tu situaci, že třeba když jim bylo 20 a měli spolužačky na škole nebo různý holky, které znali, tak ty holky o něj neměly zájem. Ale jakmile uběhne 10 let a najednou je jim kolem 30, pracovala na sobě, tak najednou si všimnou, tyjo, ta holka mě teďka píše, najednou ona o mě má zájem. Jo, takže ty karty se otočí, jo, ta rovnováha vesmíru vždycky přichází, takže... Zatímco muži si teda můžou stěžovat, když jsou mladší, že ženy randí s těma staršíma klukama a oni nemají jako nic, není o ně zájem, tak pak se to otočí a ženy zase, když nechápou ty pravidla hry a zahrajou tu hru špatně, jo, protože jim ten systém tady ty informace neřekl, tak pak si budou stěžovat na muže, že randí s mladšími ženami, jo, a budou na ty muže jako nadávat, že prostě, no jo, prostě ten je nevyzrálý a takhle. Nejde o to, že je nevyzrálý, prostě my muži máme ten vrchol později. Jo, takže vy to, co jste si zažili ve 23 a 4 letech života, tak muži si to můžou dovolit zažívat prostě později. Jo, ale většina mužů si to bez tak jako nedovolí a nezažije, protože na sebe nepracují. Takže to by měl být ten důvod k tvý motivaci. A pokud se vám informace v tomto videu líbily, tak to pošlete někomu, kdo by to měl vědět, což určitě někoho takového znáte. Dejte tam prosím like, protože moc za podporu mý tvorby, moc si toho vážím. A díky vám můžu tvořit dál, že objednáváte mé knihy a moc si toho vážím, takže pracujte na sobě, protože teď víte proč, jo, za 10 let kde budeš, jo, takže ženy si tu hodnotu musí udržet, proto by měly cvičit, pracovat na svém charakteru a nebláznit a muži si tu hodnotu musí vytvořit, proto teďka nevstekej, že ti nikdo nechce, že jsi neviditelný, ale přemýšlej, kde budeš za 10 let, když budeš chodit do fitka, budeš pracovat na svém charakteru, na své kariéře, tak prostě za 10 let můžeš zažívat to, co zažívají ženy automaticky. Mějte se hezky a uvidíme se v dalším videu. Hotovo!